byla ostuda. Experti kroutí nad výkonné reprezentace hlavou. Fotbaloví experti mají po 2 zářijových výkonech českého národního týmu jasno. Byla to bída. Pod vedením trenéra Michala Bílka vstoupil tým do kvalifikace o mistrovství světa 2014 v Brazílii, páteční bezgólovou remízou v Dánsku a ani v úterním domácím přípravném zápase s Finskem, které si z Teplic odvezlo výhru 1-0, si fanoušky neudobřil. Del Potro chce udělat i nemožné, aby mohlo hrát proti Čechům. Má být ale 2 týdny v klidu. Juan Martín Del Potro chtěl být hlavní oporou argentinského tenisového týmu v semifinálovém duelu Davisova poháru v Buenos Aires. Jenže jeho start je stále nejistý a doktoři mu ho navíc vůbec nedoporučují. Hamilton ovládl Monzu, Button měl smůlu, Alonso si upevnil vedení. Brit Lewis Hamilton s vozem McLaren ovládl velkou cenu Itálie, Formule 1. Druhé místo obsadil v Monze Mexičan Sergio Pérez ze Sauberu, třetí dojel aktuální lídr šampionátu Fernando Alonso z týmu Ferrari. A teď již hlavní zprávy. Zemřel herec Radoslav Brzobohatý. Ve středu zemřel herec Radoslav Brzobohatý. Informovala o tom Česká televize s odvoláním na jeho syna Ondřeje. Ve čtvrtek by rodák ze slovenských Vrůtek oslavil 80. narozeniny. Je to pravda, ale víc vám k tomu neřeknu, sdělila manželka Brzobohatého Hana Gregorová. Češi se pořád neumějí společensky chovat. Od napsání její první knížky o tom, jak se chovat ve společnosti, uběhlo víc jak 6 let. Za tu dobu Eva Filipová mimo jiné vydala 4 kuchařky, zaměřené na českou kuchyni, nebo se stala porotkyní v televizní show Na nože. Češi se ale plí, ani za ty roky nestačili pořádně skultivovat. Řeckou vládou cloumá krize kvůli propouštění státních zaměstnanců. Řecká vládní koalice se ocitla kvůli krizi v požadavku tzv. Trojky mezinárodních věřitelů, aby stát propustil desítky tisíc zaměstnanců. Strana Demokratická levice, která je nejmenším koaličním partnerem, dala najevo, že s takovým úsporným krokem rozhodně souhlasit nebude. Gorela moja čeká v březnu prvního potomka. Spekulace v tábore gorilých fanoušků se potvrdily. Moja je březí. Ředitel zoo Praha Miroslav Vobek a kurátor savců Pavel Brandl obdržel jen stručný e-mail ze španělského kabárcena, kde má Moja svůj domov od listopadu loňského roku. V něm stálo: skvělá zpráva pro všechny. Moja je březí. Klaus odmítl Barrosův plán změnit EU ve federaci. Prezident republiky Václav Klaus tvrdě odmítl plán předsedy Evropské komise José Barrosa změnit Evropskou unii ve federaci národních států. Podle Klause středeční Barrosův výrok ukázal, co je cílem prohlubování evropské integrace. Počasí. Dnes 12. září je zataženo místy slabý déšť nebo dešťové přehánky. Denní teploty se budou pohybovat mezi 13 až 15 stupni, ze severozápadu bude foukat mírný vítr. Biopředpověď uvádí mírnou zátěž, stupeň 1. Zítra 13. září. Ve dne 16 stupňů, noc okolo 9 stupňů. Bude oblačno, teploty se budou pohybovat mezi 14 až 16 stupni. Ze severozápadu bude foukat dosti čerstvý vítr. Biopředpověď uvádí mírnou zátěž, stupeň 1. Děkuji vám za pozornost, ze studia se loučí Václav Srb a Krista Hulka. Nebude to.